1, 2. Takže dobrý večer, já vás tady vítám v knihovně Václava Havla. My děkujeme knihovně, že nám umožnila tady ten večer uspořádat, neboť tuto akci pořádá Ústav pro studium totalitních režimů. Pořádáme ji u příležitosti 60. výročí útěku 10 vězňů z lágru Nikolaj. Já jenom, jestli bych mohl poprosit pak. Jo, dobrý. Z lágru Nikolaj, který pan Tomík je poslední žijící účastník. Já bych na úvod teda pana Tomíka krátce představil. Potom bych vám stručně něco řekl o tom táboře, z kterého utekli. Pak bychom se podívali na ten útěk. A potom musíme se to co nejvíc zkrátit, aby byl prostor pro vaše dotazy. Takže by to ten večer by měl, tak snad do půl hodiny bychom měli stihnout. Máme to celou tu přednášku a hlavně, abyste se mohli zeptat pana Tomíka, co zažil, protože je to jeden z mála ještě žijících politických vězňů. Takže Antonín Tomík pochází ze Slovenska, narodil se v roce 1932 a v roce 1950 ze spolužáky Vyšší průmyslové školy v Bratislavě založili protistátní skupinu SAK, což je zkrátka Spolok antikomunistů. A tak tenkrát jim bylo zhruba 19-20 let. To, co byla jejich činnost, pan Tomík to pak určitě doplní v diskuzi, já to vám velice stručně, jenomže se snažili tisknout protistátní letáky, potom shromažďovali zbraně, což bylo po válce oblíbená zábava všech mladších lidí. A potom se pokusili například v dubnu 51 vyhodit do povětří sochu Stalina na Stalinově náměstí v Bratislavě, což se jim ale nepodařilo, protože měli amatérsky vyrobenou výbušninu a chtěli to udělat po tmě, ale nepodařilo se jim vyřadit veřejné osvětlení, takže se jim nakonec nepodařilo tu bombu umístit na tu sochu, ale několikrát se o to pokusili a potom za to teda byli taky potrestáni. No a v létě 51 vyrazili s kamarády do slovenského ráje na Čundr a vzali si sebou ty zbraně taky a jeden z těch členů, myslím, že ve vyšetřovacích spise jsem našel, že to byl pan Holec, tak ten tam střílel v lese z té pistole a nějak prostě tam normálně zkoušeli teda s těma zbraněma zacházet, čeho si všimli lesníci a zavolali na ně policii, pak proběhl zátah, takže je zatkli a pan Tomík byl zatčen 4. srpna, pak ten týden u něj STB udělala domovní prohlídku, našli tam pistoli ráže 9 mm, nějaké náboje a granát taky měl. Byl vyšetřován v Leopoldově a 7. února 52 byl odsouzen za velezradu na 15 let, propadnutí majetku a ztrátě občanských práv na 10 let. Stejně dopadly i ty dva jeho vlastně kamarádi, Holc a Kulich, a pak ještě tam byl jeden mladší, který nebyl 18 letý, tak ten dostal jenom 4 roky. Tak krátce po tom odsouzení už Anton Tomík se dostal na Nikolaj, ještě předtím byl myslím chvíli v Ilavě, ale tam byl jenom krátce, takže už v roce 52 byl poslán těžit uran. Takže to je pan Tomík, tímto ho tady oficiálně ještě jednou vítám, že vážnou cestu až z Bratislavy a snad vám je řekne nějaké zajímavé detaily potom. Tak a já bych teďka jenom krátce něco řekl o tom táboře, kde byl pan Tomík zavřený. Tady vidíte celkový pohled na Jáchymovsko. Tadyhle je město Jáchymov a tady jsem se snažil šipkama naznačit, to jsou různé tábory, které v té době kolem Jáchymova byly. Tadyhle potom je ten Nikolaj, kde byl pan Tomík, a tady jsou další tábory, ale to sam nebylo všechno, ještě byly tábory jižně od Jáchymova a pak ještě na Příbramsku a na Horním Slavskosku. Takže těch táborů nakonec vzniklo v těch 50. letech 18. Tady jsem jenom vybral pár čistě čísel, abyste viděli zhruba kolik věznů tam v letech pracovalo. Nejvíc jich tam bylo v polovině 50. let, když bylo současně
vězeňská správa Ostrov evidovala 14 000 vězňů, kteří pracovali na uranu. Kdo nevíte, kde je Jáchymov, tak je to tady takhle nad Karlovými Vary na západním cípu Čech. Takže takhle vypadalo to, je to fot letecký sněžku 52, což je vlastně rok, kdy tam pan Tomík přibyl. Tadyhle je konkrétně tábor Nikolaj. Ten tábor byl specifický tím, že vězni museli chodit pěšky každý den do práce tady na tu šachtu a chodili takým koridorem sosnatých drátů, který tady vidíte, a byli svázáni do takového autobusu, že třeba několik set lidí vlastně v pěti stupu, tohle kresba Karla Kicky, bylo obepnuto železným drátem a oni museli vždycky ráno po nástupu se do toho nechat svázat, dojít ten kilometr na tu šachtu a tam potom pracovali. Ještě řeknu pár údajů k tomu táboru. Ten byl založen v roce 51. Předtím tam byl takzvaný tábor nucených prací, což bylo méně střežený tábor. Oni se těch táborů nucených prací bylo na Jáchymovsku podobné množství jako potom těch trestaneckých, ale byly vlastně málo střežené, mohli z nich vězni i jako odcházet, dostávali propustky, byl to prostě jiný typ vězení, když to pak to převzalo ministerstvo vnitra a ty tábory získaly mnohem přísnější ostrahu. To pak uvidíte, vám si ukážeme, jak byl vlastně ten tábor oplocen. Takže ten tábor, vlastně tam před ním už existoval ten tábor nucených prací, kde byli ještě Němci a potom vznikl tenhle ten tábor, což je 51 s tou přísnější ostrahou a vydržel tam až do roku 58 ten tábor. Byl to jeden z těch větších táborů, rok po založení v září 52, v něm bylo 900 vězňů a na podzim roku 55, když se uskutečnil ten útěk, tak jich tam bylo asi 700. Do tohoto tábora byly zařazovány vězni s tresty vyššími než 10 let. A je to 900 metrů nad mořem, takže tam v zimě byla opravdu zima. Ještě já jsem se s vámi zkoušel na Google podívat, jak to vypadá dneska. Takže tady vidíte tu silnici, kterou jste tam mohli vidět kolem toho tábora, tady se chodilo na ten Eduard. Ale tady je vidět, že je jiný typ stromů, ale ten tábor byl v podstatě v tomhle místě. Takhle tohle je pohled z Google Street View, tady z tohohle místa zhruba. Je to v podstatě místo, kudy i potom pan Tomík utekl z toho tábora, je to vlastně úplně přesně. A dneska je tam jenom cedule, už nic tam z toho tábora nezbylo. Tadyhle jsou nějaké ještě domy, ale to nesouvislo přímo s tím táborem, ten byl tadyhle v té části. Tak to je krátce k tomu táboru a teď se dostaneme k útěku. Ten útěk, jak už to jste si asi přečetli, se uskutečnil 6. listopadu, což je za dva dny 60 let. To bude ten hlavní iniciátor útěku, no ten první, kdo s tím přišel, je Adolf Ruš. To je tadyhle ten vězeň. Ten někdy během léta začal ještě se svým jedním spoluvězněm řešit, jak by utekli. A nejdřív chtěli utéct zasypaný ve vozíku s rudou, to nějak potom si rozmysleli, že to není možné, tak vymysleli tunel a zapojili do toho během srpna dalších 5 lidí a postupně se ta skupina zvětšovala, až se tam dostal i Anton Tomík. A ten tam přibyl někdy v září 55. Tak já bych ho teď poprosil, jestli by mohl krátce říci, jak se vlastně do té skupiny zapojil a co tam potom dělali, jak vykopali tunel a jak to probíhalo, ta příprava toho útěku. Dobrý večer, bych se vás dovolil pozdravit a poděkovat Ústavu pro studium totalitních režimov, že ma sem pozvali, lebo já jsem tu byl soudený. Na Slovensku som bol štátnym súdom súdený tých 15 a potom za útek ešte tu na Pankráci tam. Mali sme šťastie, že nám pripisovali, tedy bolo ženevské rokovanie o ľudských právach. No, ste tu väčšinou, čo nepoznáte, že nejaká hodinová spúrna, tam ako tvrdia, že u nás politickí väzni nie sú len zločinci. No a tu z tej hájovne u nás
tam údajně natáčali a poslali film a tam premietali už na Ocelovom lani v tom 54. No a u nás na tábore sa potom jako protesty proti tomu správaniu a podmienkách začali organizovať zbúry. Že sme nejedli, ale do práce sme chodili. No Rusi nás tam, že oni to mali pod dohľadom, i protestovali, lebo sme mali ťažké práce ešte mimo šifty. No, chcel by som len, to som len okrejové povedal, ja som došiel na Nikolaj v tom 52. nejako v tomto čase, alebo skorej. No a robil som tam len, ktorý väzeň nepočíta, alebo nehlamuje útek. Každý, že každý, jak vtáča, chce slobodu, tak my sme tiež hľadali. No ale v tom čase, keď boli zbúry, tí, čo začali robiť, ako Rúš a tak ďalej, im odsunuli. A tak postupne doplňovali, aby tam boli, lebo tam mohol kopať jeden, Rúj dávať pozor pod tým barákom, viete. Tam sme sa nepoznali ani, aby sa to neprezradilo. Jenom, jestli byste teda mohl říct, kdo vás do té, pamatujete si, kdo vás do té skupiny pozval, nebo jak jste se dozvěděl o tom, že se kope tunel? Mňa pozval nejaký Gápel, on mňa poznal, lebo ja som aj s Vaškom Roziňakom, lebo tam bolo aj to národné mužstvo hokejové s nami. Na 10 rokov to bol Boža Modrý, bubník, ten ešte žije, ako mám, ale ostatní sú mŕtví, potom Konopásek, ďalší bol Kobran, a Vašek Roziňák, s tým som aj robil spolu. Takže potom doplňovali, tak mňa doplnili, lebo niektorých odsunuli. A ja som potom ale mal úraz, mám dodneska ako palec zlomený, tak som musel presať. Ja keď som došiel, boli 3 metre asi začaté. A súhlasil som, že teda utečem. Mňa poznalo veľa ľudí, ale ja málo, lebo ja som jazdil s lokomotívou, a jak aj vaše Krozniaka, tak sme poznali, vozili im, no. A potom sa mi to stalo v tom. Můžete třeba popsat, jak probíhalo to jedno kopání? Co jste, někdo vás, byli jste vždycky ve dvou, že by někdo hlídal, nebo jak to přesně probíhalo? To byl dom, barák, my jsme neutěkali do lesa, lebo tam se robili kontroly, ale jsme do bacharských kasáreň. A tam bol deštený plot, aby sme nevideli k ním a my sme sa potrali z toho baráku. No, ja to predvedu tady na tú ágru. Haló, jo, tak tadyhle je ten tábor samotný a ten tunel se kopal z dílny, tady to vidíte naznačeno, z tohohle domu do prostoru stráží, tadyhle bydlela ostraha, tam bylo asi 130 policistů nebo vojáků. A vězněme, oni se rozhodli ten tunel nekopat, tady byl les tímhle směrem, ale vykopali ho pouze tady krátce vlastně do prostoru ubikací těch stráží, čili vlastně zdálně na nesmyslnou stranu, protože to je další oplocený prostor. No a tadyhle vidíte tohle je plánek teda, jak to, který potom vyšetřovatelé si nakreslili, tadyhle to máte konkrétněji a jak tom pantomník říkal, že to podkopali za takový plot, tak to je tady naznačeno. Tadyhle jenom ještě k tomu dodám, že jak se chodilo pracovat na tu šachtu Eduard, ta je někde tadyhle, tak vždycky ten svázaný ten autobus, takzvaný těmi vězni, tak tady prošel dveřmi a pak šel tadyhle drátilým koridorem tudy na tu šachtu. Takže když to tady je zvětšeno, tak tady vidíte ten koridor, který oni vlastně podkopali až za něj a prokopali se do toho prostoru těch stráží. No a můžete teda jenom popsat, jak jste konkrétně třeba, jak probíhalo to kopání, měl jste světlo v tom tunelu, nebo jak byl velký, nebo jak to vypadalo? Tak to jeden obstaral, teda zaviedl tam osvětlení a druhý, teda já jsem zase čo důlny a Rusi nosili len na batériu, my sme mali na batérie nabíjace také ťažké lampy, ja som zohnal takú a to som, každý ten kamarát bol nabíjačkou, nevedel, že mám dve, my ju nabíjali, s tým sme svietili, takže ale však to si predstavte, že tá diera bola v priemeru 60 cm, to znamená, že keď išiel 10, tam sa aj ťažko dýchalo, 10 metrov už,
Já, takže potom musel vrecia od geologov, to se zobrali a do toho se to naplňalo na povraze, vyťahlo a dávalo na strop, na tu dielňu. Tam ten Ruš, on bol jako stolár, tak on tam nebol zamestnaný, on robil v šachte dreviča, ale tam opravoval rôzne pokazené poličky a tak ďalej. No a tam urobili dlážke, aby ste vedeli, to sniežiť, bude zima. No a oni, ne, bez teba nepôjdeme. Naraz mi došiel kamarát, ten Gabr, povedal, oni sa prerazili skore o 2 metry do koridoru, kde chodili policajti. Ale len malú dierku a ušiel ten bielý štrk, tak hovorím, Vilo, ja sa nechám vypísať. Mal som pachne, teda strhnutý nehet. Tak som sa dal vypísať asi týždeň predtým, no už chýbalo len tie 2 metre zase. Predtým som pochorel. Tak, a tu minus teda dali kam teda? Na strop. Oni urobili ako regály a dali pod pery, to však to bolo za Tatru. Tie hlidy, že keď zobudete na strop hore, to vynášali, to vždycky boli. Len dvaja kopali, ani nepozdal další. Jeden kopal, druhý dával pozor, keby bol nástup, tak aby ho vyťahol. Na to takto sa striedalo, kto mal kedy čas. No, takže potom, ja som tam išiel ešte v sobotu, už som zistil, že už sme jako za plotom, lebo tam tieň bol 50 až 70 cm, kde sa muselo výjsť u tých kasáreň. No ja to ešte tady, presne, tady to vidíte, že ten tunel vedl z tej dílny, asi těch 15 metrů, a tadyhle je ten plot, který odděloval, to je dřevěný plot, který odděloval ten prostor těch kasáren, což je tahle ta oblast. To znamená, že tam vlastně nebylo vůbec vidět a to mělo i tu výhodu, že ty světla, které byly tady na těch drátech, tak vlastně tam byl stín. Čímž pádem ten tunel vlastně ustil, ještě tam navíc byl příkop, takže ustil do naprosté tmy a byl půl metru pod povrchem. Takže když se prokopali, tak to vám teď pan Tomík určitě popíše, jak udělal konec tunelu. No, tak já jsem tam išel tu nedělu, ještě mezi, lebo tam byl sčítací nástup, keď se išlo do šichty jedna, druhá, alebo potom večerka byla o 8, tak se sčítalo a potom byla večerka. No, já jsem tam už zjistil, ale jsem nikomu nepovedal, že už je tráva, jsem namatal už, keď se zotmelo asi o 5, než byl nástup, jsem zjistil, že je plot už, jsem urobil už dieru na... Som hovoril asi o 8. Kto ide, každý si zavolajte toho svojho kamaráda, lebo ja som nepoznal z toho polovice a nikto nevedel, kto všetko ide, že? My sme sa inak oslovali len číslom a sme mali číslo, bachári len číslo. My sme neboli ľudia, len číslo. Takže Féro, Jano a tak ďalej hovorí, chlapci, ide sa do 10 minút, sem prídete postupne. No, takže ja už som ešte dorábal s Drozdom, aj s Rušom a som tam bol asi pol hodiny, či to není bolznuté. Bachary, lebo bachary od toho 2 metry mali okna tam ubytovne. My sme to riskovali tým, že pod lampou je najväčšia tma, lebo dole sa to stražili. No a keď už teda tam bolo po 8, ako sa nás počítali, tak sme vyrazili, ide niekto prvý, nie, tak ja som povedal, chlapci, tu je paprika, korenie, posledný, aby psi nemali čuch. Tak musíme sa plaziť pod vežou, lebo on tam mal akú kilometr, tak sme sa asi museli plaziť v tom tieni 70 cm pod vežu a potom hore k ceste. Tam som musel ešte precviknúť droty. Keď som prvý drot precvikol, tak bachar nemu zapískal, lebo to bol v tomto čase napnutý a tak sa škrabá v ušu, že či mu
potom jsme se dostali na cestu a už jsme potom išli do lesa, ale nemohli jsme jít tím směrem rovno na Karlové Vary, ale ku Klínovcu a tak. No a v noci ještě jsme dorazili letiště, bylo v Karlových Varoch. No, tomu se za chvilku dostaneme. Já bych ještě tady upřesnil možná pár věcí, jenom jenom si to tam dobře vidět. Jenom ještě teda, než čistě k tomu, v té stavbě toho tábora, tady vidíte náčrt toho, jak to bylo stráženo. Tak tady byly zhruba 2,5 metru až 3 metrové ploty toho osnatý drát. Potom tady je takzvané postřelovací pásmo, to je asi, tady mi píšou, no, zhruba 10 metrů, což tam mohli po vás střílet. A uprostřed toho byl ještě další plot a tohle ještě tam byly takhle napříč kůly a taky s osnatým drátem a tady je vlastně taky ještě plot. Takže tohle to bylo prostě, takhle to bylo obehnáno kolem dokola, byl tam teda jeden vchod v tom táboře, který byl tady. No a věže byly tam. No a na všech rozích byly ještě samozřejmě věže se strážními a ty byly vyzbrojený teda kulometama. A tady bydlela vlastně ta celá strážní jednotka. No ještě předtím pan Tomík už se dostal k momentu, kdy už teda jsou venku, ale to kopání teda probíhalo vlastně 2 měsíce. Tři. Teda od srpna do, no vlastně skoro 3. A jeden z těch vězňů, možná pan Tomík to ani neví, já jsem mu to schválně neprozradil, ale Ignác Hazucha, ten útěk se pokusil prozradit 2 dny předtím, napsal udání, které hodil do schránky v lágru, napsal tam jenom pozor na útěk z Nikolaje, ale protože byl součástí toho týmu těch, co chtěli utíct, tak to jen tak neřekl, kde ten tunel je. Nevím, proč to udělal, není možná chtěl si, on totiž měl špatnou pověst v tom táboře a pravděpodobně to možná pan Tomík bude vědět líp, možná to bylo jako udavač, tak přestože pracoval v té dílně s tím Rušem, takže tam vlastně na tom místě, odkud ten tunel vedl, normálně se pohyboval, tak o tom nevěděl až do půlky září. Takže Adolf už mu to evidentně nechtěl říct. No nicméně, když to udání si přečetli, tak se pokusili ten tunel najít a ono, je to samozřejmě 60 let, ale v těch protokolech, které jsou bezprostředně vlastně potom, tak uvádí, že v baráku číslo 5 vytrhali podlahu a zkoušeli ten tunel najít. A tam nebyl, tak to pak zdali. Takže to bylo jako těsně, ještě měli jste štěstí, ještě mezi váma byl udavač, který teda to prozradil tak napůl, aby pak nešpatně neskončil. Ale tak naštěstí to se neprozradilo, takže se ten útěk aspoň z počátku podařil. Ještě ten útěk, teda ten tunel vlastně kopalo asi 13 lidí, z toho potom 3 se toho útěku nezúčastnili, protože jeden, myslím, že se to byl ten pan Josef Guliš, ten skončil v korekci 4., takže 2 dny předtím byl zavřený, nemohl. Ten pro ten útěk aspoň ještě stih udělat to, že vytrh mapu z atlasu zeměpisního, takže potom měli sebou jednu mapu. A potom ještě tam byly další, vlastně možná ještě jeden, který byl pak odsouzený, ten potom neutíkal, ten kopal, to je, myslím, Jiří Hrdina. Ten dokonce žije, to jsem se pokusil kontaktovat, ale nechtěl přijít, takže nevím proč, zval jsem ho. A pak ještě teda další 2, kteří nějak se malinko účastnili, ale potom se rozhodli, že utíkat nebudou. A potom těsně v ten den útěku, v momentě, kdy ten tunel byl dokončen, tak se ještě o tom na poslední chvíli dozvěděli Václav Ratajský a Arpád Troja. Ten to řekl jeden z těch tak hlavnějších organizátorů, který tam byl v začátku. Takže oni tam vlastně přišli v ten den, kdy se dozvěděli, že ten tunel je hotový, aby hned se k tomu připojili. Takže proto těch vězňů pak bylo nakonec 10, i když 3 nebo 4 z nich zůstali v tom táboře, 2 se tam objevili, je v tom trošku zmatek, ale do toho tunelu vleze 10 lidí. Poslední, myslím, že právě, jo, poslední byl Dostal s Drozdem, což byli 2 kamarádi, ale je to teda, za sebou zaklapli ten poklop, ale jakmile vylezli z toho tunelu, když pan Tomík říkal, že přestřihli ty dráty a scházeli se v lese,
tak se sebrali a vyrazili sami na, na vlastní pěst jinam. To si za chvilku ukážeme. Ale tak jenom já to ještě shrnu. Tak tady je, tohle je zhruba 50 metrů, takže v 8 večer se tady sešli v dílně, 10 lidí, všichni postupně vlezli to do toho tunelu, po zádech se všichni současně vyplížili ven, takže měli vlastně velký štěstí, že si toho nikdo nevšim. A podařilo se jim teda opravdu všem se vyplížit ven a tady se dostali už do lesa. No a tam se teda sešli v 8, někdy, já, co jsem z těch protokolů vyčetl, nevím, jak si to pamatuje pan Tomík, přesně někdy kolem 8 to mohlo být, nebo po 8. Tak, teď nám bohužel skončil projektor. To je zrovna škoda, málo jsme si mohli ukázat útěk. No nicméně, tak zatím zkusíme zaplnit čas. Měli jste nějaký plán, kam utečete, když jste teda se sešli v tom lese? Jak jste pokračovali dál? Někdo vás vedl, protože byla naprostá tma, mlha, v noci listopad, nikdo neví, kam má, neví, asi jste se tam nevyznali, byli jste ze Slovenska, tak kdo vás vedl, nebo kam jste šli? No, já chcem povedat, že ten dostal tu pracoval někde blízko na státnom majetku a oni tam, že jdu. Tak my jsme nemohli nikomu rozkázat, do kam se chce. Tam mal nějakého známého s tím Drozdom. Oni se odpojili hned a my jsme pokračovali ďalej. Ale tam chcem doplnit, že údajně, ale já hovorím, já jsem nevěděl, keby ma boli zabili, že kolko nás bylo, kdo to byl, nebo jsme se nepoznali, tak bylo 15 údajně, teda pri ľudovom súde, tak som to vyhľadal, lebo my sme nedostávali ani obžalobu, ani rozsudok, až teraz v 89., keď bola rehabilitácia, som prvýkrát čítal o žalobu, aj na štátnom súde som nevedel, ani advokáta nám nedali, ani rozsudok, až teraz v tom 92. som sa dozvedel všetko, čo som si prečítal, lebo boli také doby, čo mladí ľudia dneska neveria, že tak sa robilo, zatvorili. A je, no a chcem povedať, že 15, ale z toho traja boli, nedokázali im, takých oslobodil prokurátor Karlový Varok. A tí ďalší, čo boli jak hrdina, tí, čo údajne upustili predtým, ten Šebo, že mal starú matku a ten bol v korekcii, takže tí dostali 7-8 mesiacov, ale oni neboli trestaní ako trestný čin, ale len neoznámenie, že vedeli o tom. My sme boli ako trestaní za marenie úradného rozhodnutia. Potom mne tam prišli ešte, že krádež. Som mal 50 korún a sveter, tak som povedal, že som to tam našiel v búde pri lokti, lebo ja som sa išiel pozrieť. Zastavím, už sme na konci u soudu, ale ešte ste ani neutekli od tábora. Tak já bych se ještě vrátil teda k tomu místu. Můžete říct, co jste teda dělali, kam jste šli, nebo jak probíhala ta noc, ta první noc toho útěku? Jak to vypadalo? Tak mali jsme tam ty, co poznali tam, lebo robili některý jako aj. Ale ten, ještě chcem povedat k tomu Hazuchovi. To byl, co bojoval na ruskom frontě, tam ho zajali Rusi. Tí ho potom uväznili, potom ho dali do tej armády slobodovej, lebo potom ho hodili na Vysočinu ako partizána, už senka v tom 44. Ja som ho nepoznal, ale museli ho zobrať, lebo on s Rušom robili v tej dielni stolárskej, aby ste vedeli. A neho zavolali až na koniec, on nevedel o tom podkope, že sa robí. Robilo sa vtedy, keď to nerobil v tej dielni. Lebo tam len sem tam po šichte sa chodilo opravovať niečo. Takže tak to bolo s tým. On síce tam píše, on sa asi sikroval, tak preto napísal len, bude útek a nič viacej. Ani sa nepodpísal, lebo on to zdôvodňoval tak, že potom, keď som čítal protokol, tam, keď niekto vozol, lebo my sme boli štátni, sme mali biele pásky, zlodeji zelené, a nás izolovali, aby sme tých zlodejov nepokazili, viete, my ako vyvrhali ľudskej spoločnosti. Aj na krajzáku, pred súdom, všade sme boli označení inak. No, tak
On sapal to, tam raz jeden bozák pre niečo prezradil o uteku. Tam bola čata dekári. Hodili deku, bol nástup, hodili deku, zmlátili, polámali rebra. A on tam opisuje, že sa bál toho, že keby sa podpísal to vyšetrovateľovi, že by ho boli možná zabili. Tak, tak to on sa sikroval na jednu stranu aj na druhú, viete. No takže. A potom on aj taký uvádzaný, že on ako veliteľ, ja neviem, jaké hodnosti, jak partizán dostal, že nás viedol, ale... Není to pravda. Nebolo to pravda, ale išlo sa tak, jak kedysi chodili benderovci, že jeden bol volavka, bol sme 20 metrov dopredu, keby ho chytili, tak tí ostatní zmiznú, že tak sme pochodovali až tú prvú noc ku Karlových Varom. Tušíte, kam ste šli? No, ty čo to... Vy ste vôbec nevedel, kam jdete? Ja som tak nevedel, ale ty čo boli ako z Moravištiech, dostal bol, myslím, z Hlinska, ano. A jak dlho ste šli, nebo... No, od to 8. do rána, do svítania, potom sme sa zahrabili v lese, lebo lesami sme išli, ano. Tak potom sme sa zahrabali, lebo ešte nebolo tak zima, nepršalo. To sme mali šťastie a spalo sa cez deň, lebo však vyčerpaný, že urobili, oni hovorili, že ak ste urobili 30-50 km po tme a po lesoch a neznámou krajinou, viete. A můžu se zeptat jenom, co jste teda měli třeba sebou, jak, co jste si vzali na cestu? Tak vím, že z těch protokolů že jste měli jednu tu mapu Československa, což asi nebylo moc použitelné, ale připravili jste si něco na ten útěk, nějaký potraviny nebo? To, aby aj ľudia věděli, že my jsme neutěkali s tím, že za hranice, lebo už byla tak odratovaná republika, že my jsme utěkali z protestu. Já jsem osobně náčelníkovi hlásil, že my sme nemali oblečenie, len taký halinový, ako sako. Teraz sa chodilo na tú šachtu, gumový ten fárach bol, a bolo minus 20 aj viacej, tak viete, mrzli sme len gumáky a onúce. No a keď sa z tej šachty vystúpilo, z mokré, že tam aj pršalo, teraz sme museli nastúpiť do 5 stupu, tí fáraky zmrznuté, pochytať sa okolo pásu a teraz si šiel s tým lanom, povedzme 500 ľudí si, alebo 300 si zoberte, obtočili, vzadu to zamkol na, a kľúč vždycky veliteľ stráže, ako mal opatery a zakričal pochodom chod a muselo sa naraz vykročiť, aby tí predné, tého predných neprerazilo, lebo však 500 chlapov je masa za zadných. Tak takto sa pochodovalo každý deň tie tri šechty v tom lane. Aj tá kniha, čo vyšla, čo Vlomas napísal, tam je, že jak se chodí v lane. Takže to boli neludské podmienky. Ešte museli sme chodiť kosiť trávu pre kone a potom našich to alebo rôzne úpravy, lebo my sme boli v začiatkoch, keď začal tábor. Tak to všetko sa zemiaky čistiť. Takže to bolo z protestu vlastne. Chcel som preložiť sa do pevnej väznice, lebo zima. Osme muselo byť studené kachle. Teraz to boli na kolo, fúkalo tam a snehu tam, viete, hore je aj poldra metra. Tak sme sa žiadali preč a nám povedal, že tam scípneme, lebo tá radioaktivita. Teraz tá silikóza, potom aj raz sme mali paratyfus. Doviezli údajne stravu pokazenú z Prahy, zo Spartaky a celý tábor bol potravený, to bol aj v tom zdravotnom stave. Z tuberkulózou sa odchádzal, takže preto sme to robili z protestu a ešte to, že to bolo v tom čase toho jednania Ženevského a to sa dostalo von. To všetky stanice vedeli, lebo to bolo celé Čechy, boli, si zoberte, môžete im povedať, koľko nás strážilo ľudí, teda stíhalo s jakou výzbrojou. A hned se k tomu dostaneme. Tak. Tak já jenom tadyhle to ještě uvidíte, tady vlastně... já to nevidím. Tady se teda jim podařilo prostřihat tadyhle z tohohle baráku sem a tadyhle se dostali do lesa, tady se sešlo 8 lidí a vyrazili směrem na západ. Dostal s Drozdem, ty se ani nerozloučili a sami se vydali rovnou na jejich. Teď si ukážeme, jak ten útěk probíhal. Tak, ještě
To, že tam chybí 10 lidí, se podařilo zjistit ráno při nástupu, takže ve 6:45 nastal poplach a byly uvedeny do pohotovosti jednotky vnitří stráže, které vlastně hlídali tábory na Jachymovsku. A potom ještě další den dorazilo asi 350 vojáků z Prahy, ale těm to trvalo ještě 24 hodin. Takže hned ráno vyrazili psy po té stopě, ale protože byla mlha a podzim, tak už za kilometr od tábora už prostě se ztratili, takže to počasí podzimní pomohlo. A potom teda byl vytvořen takzvaný první stíhací okruh, což který vznikl už tady, takhle to je naznačeno, tady je tábor Nikolaj, tadyhle Jáchymov, protože ty pronásledovatelé předpokládali, že budou utíkat hlavně asi k hranicím a do hor. Ovšem to se právě přepočítali, protože oni utěkáři naopak zvolili naprosto opačný směr a už během toho první noci se jim podařilo dostat k Sadovu, tady to teď není na té mapě vidět, takže unikli té první u závěře. Ta byla už v 8:30, takhle stálo asi 400 vojáků a policistů na dohled od sebe, což je docela rychlá akce. A potom vyrazili, hlavně se soustředili v tu chvíli na prohledávání tohohle prostoru. Tady je naznačeno, že právě dostal s Drozdem, vyrazili na vlastní pěst a vyrazili někde tady, podle toho, co pak říkali v těch výsleších, ono to taky těžko se dá přesně všechno ověřit, ale směřovali do Vintířova, kde předtím, já už teď nevím, jestli dostal nebo Drozd, jeden z nich tam pracoval na statku, takže to tam znali a tam se chtěli jako zachytit na chvilku. Zároveň po tomhletom uzavření toho uzavíracího okruhu byly obsazeny všechny hned druhý den dopoledne mosty přes Ohři, což je vlastně další taková těžko překročitelná soda, protože musíte to přeplavat, a když máte jenom jedno oblečení a je pět na dnu, tak vlastně je lepší se tomu vyhnout. Takže dostal s tím Drozdem se pravděpodobně už tu první noc dostali mimo tuhle závěru, takže oni byli během celého toho pátrání na nejbezpečnějším místě. A celá ta skupina během té první noci urazila asi 15 km vzdušnou čarou z toho Nikolaje, který je tady na severu. A tady u Sadova někde v lese se zahrabali do toho listí, jak říkal pan Tomík. A tam teda nocovali. Jenom ještě úplný detail, potom oni ještě se ty policisti nebo vojáci hlídali vlastně ten vnitřek republiky a v hranici samozřejmě ještě byla zalarmovaná pohraniční stráž, takže ty měli na starosti tu hranici. No a takže pátrání se rozeběhlo, ale bohužel vlastně měli jste obrovskou smůlu hned první den, protože úplnou náhodou tam prostě Hajný narazil na tu skupinu odpočívajících vězňů a o tom vám samozřejmě a nejlíp asi pořekne něco pan Tomík, protože on měl zrovna hlídku, když tam Hajný dorazil. Takže já bych ho poprosil, aby vám teď popsal, co se stalo. No my po té noci namáhavé, tak jedině cez den spát, tak byla taká nějaká prehlblina, nebo já nevím, co to byla za jama, byla lístím zapadaná, tak jsme tam spali. Ale vždy jeden má jako službu, keby se zobudil, teda keby něco bylo. A to bylo už k večeru, já jsem mal službu akurát, jsem strážil, oni spali, tak 5 metrov vidím skrýka hlaveň. Tak jsem zakričal, pozor, strieľa. A jsem nevěděl, kdo je to, či voják, nebo kdo je to. No a jsem robil salto prvýkrát v životě dozadu. No a všetci tiež, keď jsem zakričal, tak se rozprhli. No on teraz zaváhal, on nevěděl o tom útěku, ten Hajný. On potom prehlásil, na druhý den to hlásil, že nejaký tam bude, až sa dozvedia, že hľadajú, že on myslia pytliákov, on išiel na pytliákov hľadať. Ale prvá rána vyletela snad, sme boli 100 metrov, on sa zľakol, však samozrejme, keď nečakal, no toto také. Tam nás jako rozprášili, Mereš sa potom odtiaľ, každý jinou stranu, ale tí sme sa stretli piati.
No, byli jste ještě v tuhle chvíli, se ztratil jenom ten Mereš. A ten teda měl ke vší smůle u sebe mapu. Ten tady u toho Sadova se vydal na druhou stranu vlastně. Takže byste pak už neměli tu mapu, ale ještě ten samý den se od vás odpojili ratajský stroj, který se rozhodl, že půjdou sami někam. Že budou jsme potom pěti už len. Takže potom tadyhle k tomu, pak dál ke Karlovým varům, už vás směřovalo jenom pět. No. Tak jsme zase další noci šli, no a naraz len... To já ještě, k tomu se dostaneme, já ještě něco řeknu tomuhle místo a pak se dostaneme k té přestřelce u mostu. Tak. Jenom teda, já nevím, jestli to stíháte sledovat, je tam 10 lidí jenom. Dva jsou už směřují někam k Žabci, tady Hajný na omylem na ně narazí, takže se rozutečou. Mereš ten směřuje sám sem s tou mapou, už se s ostatníma neschledá. A ratajský strojou někdy potom, když vyrazí dál na cestu, se rozhodnou, že zkusí na vlastní pěsce dostat na Slovensko. Oni v těch protokolech uvádějí, že možná si vezmou vlak, ale jestli to skutečně udělali, není zřejmé. Každopádně se od té skupiny oddělí a těch zbylých pět potom pokračuje směrem k Lokti. Jak říkal pan Tomík, ten Hajný to skutečně nahlásil, teda ne druhý den, ale ten samý den to nahlásil, v pět hodin se prostě někde přihlásil na policii a ohlásil to, že viděl nějaký neznámý lidi. A takže na to místo okamžitě byly vyslány další jednotky, našli tam, po vás tam, zůstali tam, myslím, že já to tady mám někde napsaný, buď tři kabáty a dvě mošny, nebo tři mošny a dva kabáty. Takže měli poprvé věděli, kde jste byli, protože měli hmatatelný důkaz to, opravdu, že jste byli tam. Jinak do té doby vlastně neměli vůbec představu o tom, kde jste. Ještě nějaký člověk další nahlásil pohyb dvou lidí tady u Děpoltovic, což není zřejmě, koho viděl, ale možná to byl právě ten ratajský s tím trojou, což znamenalo, že tam byly poslány další jednotky, takže tady ta oblast se ještě víc zahustila. Každopádně tu hlavní skupinu se jim nepodařilo zachytit, takže teď jsme zhruba 24 hodin teprve od toho útěku. A už jsou teda rozděleny, místo jedné skupiny jsou čtyři skupiny, a hledá je teda 1000 lidí zhruba ozbrojených, to jste tam viděli na začátku ten součet. No a teď další věc je Loket, kde byl potom velký posun v tom dopadení, tam bylo dopadeno vlastně 5 lidí v tenhle moment potom už, no toho Mereše chytli jinde, ale vlastně polovina těch lidí v tenhle moment večer už byla dopadena, takže já bych, tady vidíte železniční most potom, kde se odehrála ta přestřelka, Loket vypadá takhle zhruba, tady je hrad, který obepíná také řeku a oni přišli potom těch pět zbývajících tady vlastně ze zhora podle železnice a pokusili se překonat železniční most, který je tady. A já bych tady jenom ještě pana Tomíka poprosil, aby nám řekl, co se stalo předtím, než došli k tomu Lokti, protože vy jste se teda jednak rozdělili. A vy jste ještě někam šel na nádraží pro zjistit, kde jste, protože jste nevěděli, tak jestli můžete k tomu ještě ten večer předtím, než před tou přestřelkou, co jste dělal? Já jsem se odlučil od té skupiny, jsem jim povedal, za pol hodiny tam bylo nádraže, keď tu nebudem, tak ma chytili, tak se vrátím, jsem išel. Já jsem mal při sebe civilné peníze, no ale to nikdo nevěděl, ještě dobře, že to nevěděl. No tak potom som bol na stanici, tam už bola stráž, už tam bolo aj tablo, že zločinci utiekli a som zistil, že je to Loket a kedy ide vlak. Ani si ma nevšimli policajti, ešte som kúpil rohlíky, teda húsky. Prosím vás, keď niečo nerozumiete, potom sa opýtajte. Som kúpil, myslím, konzervu, no a som došiel späť a som povedal, tak môžeme pokračovať. No tak sme potom pokračovali až na ten most, tam mám povedať ďalej. To je ten. No a tam ležali asi vojáci, lebo dobol len 10 metrov hned stoj, že vraj, ja som nepočul nič, no ale nič. Dosť ten, no ideme, sme zosmení, ako dielníci. No tak poďte, no a išli sme tam, bol nejaký zraz a vtedy nevie, kto prvý, ako utekal. No tak aj samozrejme všetci tak začali páliť obidvaja tie ušteli dávky. No ja som bol trafený
semka do toho klbu, ale naštěstí mi hovorí, že jsem mal štěstí, že se odrazila gulka, mi nerozbila klby. No a vyšetrovatel hovorí, že jsem urobil nějaký světový rekord, lebo až hodinu po té postřelce, teda potom jsem ještě začul nějaké dávky, ale ztratil jsem vědomí. A ten den mám vymazaný len. Potom jsem začul, že hledali psi. Už tu nikdo není, že můžeme jít, tu není nikdo. No, já jsem se prebral asi, jak jsem krv mal, a pes má ten vlčák polizoval, netrhal ma, ale ma olizoval. Tak jsem se prebral, no a potom dobehli, že tu je někdo, no a že bezvedomý. On došli nějakým autom, to jsem se prebral, keď ma hodili na korbu plechovou. A zase jsem, nepamätám, až jsem se na ústreďáku v pivnici, ale kolký den to bylo, jsem se prebral, keď jsem ležal na bruchu a nado mnou se skláněla nějaká doktorka, lebo čo to bylo, zelenou mi preťahovala uránu, že aby dezinfikovala. Ale velmi citlivé boli, já vím, no a Bacharovi povedala, a nechajte jich spať, oni jsou na smrt vyčerpaní a vyšetrovateľu já povolím. Tak vtedy jsem se prebral tam. Ale čo bylo ten den, to už nevím, len potom jsem se dozvěděl až příběh, že to ještě růž byl strelený a ten kupčok byl těž do nohy. No chvala Bohu, vidíte, uzdravil jsem se, behám. A ty, čo aj strelí, možná už jsou aj pod drnou. Tak já toho vím víc, tak já to teď doplním, protože... Pan Tomík teda ztratil vědomí po té přestřelce, ale tady jenom vidíte... Tady vidíte ten most teda, po který museli přejít. A jak už jsem řekl v začátku, tak všechny mosty přes Ohři na jižní stranu byly střežený. Takže tady hele, někde, těžko říct, tohle je dnešní současná vlastně fotka z Google. Ležela ta jednotka, která číhala na toho, kdyby někdo šel přes most. Takže přesně, jak říkal pan Tomík, šli přes ten most, pak na ně zakřičeli, ať stojí, oni se rozeběhli tady dolů z toho náspu a v tu chvíli oni začali střílet. Bylo jich pět v tom momentě, a tak pan Tomík, ten byl jeden z těch postřelených, ale nezůstal na místě. I když si to nepamatuje, tak se mu podařilo dostat se až na nějaké dětské hřiště. Já jsem ho teda na žádné mapě nenašel, ale bude někde tady zřejmě. Takže tam někam se doplazil a tam zůstal v plotě, teda skřoví živou plotu, tam zůstal ležet, tam ho pak našel ten pes. Potom tam byl další postřelný Jan Kupčok, toho trefili do nohy, takže ten zůstal tady na té silnici a tam ho hnedka zatkli. A pak tam máme Williama Gápela, tenhle muž, ten žádný zásah nedostal a ten se skoval na tom hřišti, kde ležel pan Tomík v tom plotě, on se skoval na záchodcích, ale protože tam okamžitě postali psy po té přestřelce, tak ho asi zahodil nebo za hodinu a půl vystopovali a našli, takže ho zatkli jako prvního, pak když s ním odcházeli, tak našli pana Antonína Tomíka. Kupčok, který už teda byl začený, a pak tady máme ještě dva muže, a to je Adolf Ruš, což je vlastně ten iniciátor toho útěku, který jsem začínal, tak tomu se podařilo teda odběhnout kus dál, měl prostřelenou ruku, ale měl velice jako jenom lehké zranění, takže se tam schoval, asi hodinu tam ležel někde u silnice v Křoví a pak se vydal přes trať, tady překročil trať a vyrazil směrem na východ u Praze. Toho teda našli ani ty psy a potom tady ještě Ignác Zazucha, tomu se taky podařilo bez zranění uniknout od té přestřelky a ten se vydal na vlastní pěst někam směrem na jih, ale protože do této oblasti bylo posláno jako další jednotka, tak tady na něj číhali a ráno někdy, myslím, že to tam někdy snad, nejde to není, já si to z hlavy možná nezapamatuju, někdy kolem půl desátý prostě ho viděli, jak jde po cestě v lese a normálně ho legitimovali a zatkli, on se přiznal. Takže tady z těch pěti se vlastně z této oblasti podařilo uniknout jenom Rušovi. Ignác Zazucha byl zatčený teda druhý den ráno 9. a ještě, to už tady na těch mapě nevidíme, ale ten
František Mereš, co měl tu mapu a ztratil se už v tom lese za jiným, tak toho zatkli někdy v 12:30 ráno 9. Tam bylo těch jednotek nejvíc, ten byl v podstatě úplně obklíčený a nemohl. Tak taky prostě šel po kolejích a viděli ho, legitimovali ho a on se přiznal. Takže v tomhle momentě už jsou na svobodě, už je 5 lidí zatčeno a zbytek pokračoval dál. Arpád Troja s tím Ratajským, kteří se odpojili po tom incidentu s Hajným, že půjdou na vlastní pěst k tomu Chomutovu, tak ty se dostali skutečně až do Chomutova, tam došli. V nějaké vesnici jim tam pomohli, nějaký místní dali jim v oblečení, najíst. A oni tam pak bloudili kolem Chomutova, nemohli najít pořádně cestu, chtěli jít do Prahy, ale mířili vlastně zpátky. A potkali tam i nějaký dva kluky na stohu, protože oni teda přespávali ve stozích v tom listopadu a ty jim řekli, že několik lidí z těch utěkářů bylo zastřeleno a oni teda potom na základě toho se rozhodli, že to vzdají, protože už jako po tom týdnu neměli vlastně moc co jíst a ono to asi bylo i vyčerpávající a nechtěli se nechat teda zastřelit, takže se přihlásili na policii v Chomutově po 6 dnech a pak tady máme teda Dostala s Drozdem, to jsou ty, co utekli hned, teda utekli, odpojili se okamžitě po tom, co se dostali z toho tábora a ty vyrazili na vlastní pěst a směřovali do Příbramy, myslím, protože tam teď nevím, asi Dostal tam, myslím, měl snoubenku, což není až tak důležitý, ale podařilo se jim vlastně, aniž by je kdokoliv chytil, tak prošli trasu nějak tímhle způsobem na Beroun, pak šli směrem na Plzeň a tadyhle potom odbočili na jih a tam teda je prostě policejní hlídka zachytila na silnici a zatkla je. To bylo až 14. takže byli 8 dní na cestě, vrazili teda zhruba takovouhle vzdálenost a nejdýl vydržel Růž, který vlastně od toho Lokte se vydal sám směrem na Prahu. Takže ten šel na vlastní pěst, pak tady někde uhnul, podle toho, jak to popisuje, a obloukem obcházel Prahu, dostal se až k Voticím, tam přespal v jedné vesnici ještě a 19. ráno vyrazil směrem k Praze a tam ho na silnici zatkli. Takže po 13 dnech vlastně byli všichni pozatýkáni a chyceni a dostali se před soud. Soud se konal na dvakrát, protože první rozsudky se státnímu zástupci nelíbily a odvolal se a všem těm, kdo se účastnili toho útěku, potom ještě teda odvolací soud, který se konal v Praze 8. června 56 přidal, ale bylo to v řádu měsíců, takže tady vidíte, kdokoliv dostal. Nebylo to až tak moc, já sám jsem byl překvapený, že dostali jenom 3 roky a míň, čekal bych, že dostanou víc. Ten František Mereš, ten měl původně do životí a potom mu to snížila amnestie 25 let, tak toho už ani nesoudili, protože to nemělo, nehrálo roli v tom trestu. A pak ty další účastníci dostali v rádově pár měsíců. Takže tímto skončil útěk. Všichni to přežili teda, ale bez úst nikdo se do ciziny nedostal. V těch výsleších oni uvádějí, pan Tomík říkal, že se vlastně nechtěli dostat ven. Já nevím, tam v těch protokolech, oni při prvním výslechu tam něco takového naznačilo, pak pochopili, že když to řeknou, že jim to přitíží, tak myslím, že ten Mereš, nebo protože třeba ten František Mereš, pardon, to byl vlastně původně agent Chodec, který několikrát přešel v 50. letech přes hranici, takže u toho by se dalo snadno čekat, že by se pokusil znova přijít hranice a bylo tam takových lidí víc, kteří se podělili na odboji a chodili přes hranice, takže u těch bych asi čekal, že by to zkusili, ale nedá se to zjistit, protože samozřejmě, co řekli do těch protokolů, to řekli kvůli vyšetřovatelům, aby si snížili trest, takže každá, nevím, pan Tomík možná to ví, jak říkal, že nechtěli utíct, já nevím, možná, že jsem, já bych čekal, že tady třeba ten Mereš, který měl těch 25 let, že by se zkusil přes tu hranici dostat. No, takže to je k útěku a jenom ještě tady, to jsem tam dal tak, abychom si měli na co koukat během diskuze. Tohle je památník Vojna u Příbramy, který spravuje politické území Vrtišek Zahrádka. Je to vlastně jediný zrekonstruovaný tábor. Tam se můžete podívat, je to otevřený teďka od roku 2005 a tam je možný teda si projít, jak to přesně vypadalo.
já dost často dělám rozhovory s politickými vězněma, tak ty na tom strašně štve, že to je zrekonstruovaný a že to je prostě nový. Že to vlastně vůbec nevypadá tak, jak to tenkrát bylo v tom strašném stavu, v kterém oni tam museli pracovat, ale nicméně aspoň něco se zachovalo, protože na tom Jáchymovsku, jak jste viděli, tam prostě z těch táborů v podstatě nic nezbylo. Takže já myslím, že můžeme přejít k diskuzi, tak ať máte čas na dotazy, tak já tímto bych to ukončil, tu přednáškovou část, a tak se ptejte. Jakýkoliv dotaz, pokud nemáte, budu se muset ptát já. Já mám teda záchrannou první otázku. Já bych se ještě pana Tomíka zeptal, jestli by mohl popsat, jak vypadal jeden pracovní den na tom Nikolaji v těch 50. letech, co jste, v kolik jste museli stát, jak to vlastně, jak vlastně vypadala ta otrocká práce na tom Uranu? No, keď se išlo na ranu zmenu, šichtu, tak o 4:30 byl budíček, a i ty, co došli z nožnej, to budili tlampače. A viete, aké to bolo na baráku, tam boli miešané nočná, poobedná, rana. Tak o 4:30 budíček, o 5:00 už bol odchod, už sa nastupovalo do tých, a sa išlo do roboty na 6:00, lebo to trvalo, ten autobus, jak sa hovorí, v Muklovský v Lane, neviem koľko, pol hodiny, alebo koľko, lebo to išlo sa pomaly. No a tam už potom sme fárali dole, lebo my sme sa už na tábore obliekli do tých fárakov, do všetko tam boli, tak sa to hovorilo, to malo svoj názov, kde sa fáraky, každý mal svoj hák, na, tak jak majú aj bani horníci, že tam gumáky, to vyselo tam obliecť rýchle a ísť do roboty. No tam sa robilo zase tých 8 hodín, lebo sa fáralo, to boli klece, my sme mali 450 metrov až hlbokú baňu. Ja som robil od 1. až po 5. ešte raz som zase ešte na rovnosť išiel kamaráda pozrieť, to by bol tiež útek. No a robilo sa zase, sa potom vyfáralo, sa muselo nastúpiť na tábore, až bol posledný vyfáraný, boli satné z tej, tak sa zase v tom lani išiel domov. Povedzme, došlo sa, to je o 3:00 bol obed, že lebo ja podľa toho, keď nesedel počet, tak sa stalo aj hodinu, dve, tam dokiaľ niekto sa zabudol, lebo to boli niekoľko kilometrov aj. Ja som napríklad, keď som bol prekop, ten, to bol hlavné chodby, boli Krížovce, Žily a potom, kde bola Ruda, tak sa rozrážky robili doprava, doľava, to boli diela, kde sa ťažilo. Takže keď tom pešo mali ste len 2-3 kilometre, k šachte omeškal sa, lebo hodiny sme nemali, že tak keď sa čakalo na jedného dvoch, tak sa čakalo na tom nástupišti a tiež v tej zime oni mali baranice. No to bol asi tak deň. V lete napríklad, keď sa stalo, prezistili, alebo sa opýtali, kto vie kosiť. Tak ja som si povedal snad na tie lúky vedľa, tak som sa prihlásil tiež, že som plánoval, či sa nebude dať utiec, že uvidíme. No tak sme chodili na tie brigádu, ale inak nutené. Pre armádu sa kosilo seno a po obede sa išlo zase na šichtu, viete, alebo zase sa škrába zemiaky pre 1000 ľudí, lebo koľko, tak bol síce tak, kde sa tie zemiaky omleli, ale tie oka sa museli, lebo hnile. Takže to boli brigády mimo ešte všelijaké uhly a výkopové, my keď sme boli, len dva baráky boli obsadené a postupne to sa doplňovalo v tom 52. tam najviac doplňovalo. Tak to bola asi taký a buzerácia. Treba si spomenuli, že budú robiť fielcu, to znamená nástup a oni poprehazovali, či tam niečo nenesieme, drevo sa nesmelo nosiť zo šachty. Jeden kyblík uhlia bol na celý deň. No teraz muselo o 8:00 večer byť, on došiel, keď sa spočítavalo, kachly museli byť studené. To znamená, keď ste v noci došli zo šichty, tak do zimy a tam bolo aj niekedy minus 25, aj 20. No a to, ten útek, aby som vám vysvetlil, to nebolo, že by sa len za hranice, ale boli tam ľudia,
ktorí nevedeli 3, 4, 5 rokov rodinu. Napríklad to už mal 3 deti. Ten Hazucha mimochodom tiež mal 3 deti. Všetci väčšinou mali, ja som bol slobodný. Tak ja som sa pýtal na Slovensku, lebo rodičia si to nemohli dovoliť aj zo Slovenska preložiť. Tak mi povedal, že tu scípnem. No tak hovorím, ja akoby utiekol. Uteč, prinesol ťa na prkne, lebo to bolo zvyk, že za, keď uteče, že vás zastrelíš až na 12, zo 14, tuším, 12 postrieli, že? No tak som povedal, dobre, tak utečem. No a keď ma chytili, tak som sa bránil. Ja som náčelníkovi sa nemaj potom degradovali. Ja som mu hlásil, že utečem, ja chcem ísť do, na Slovensku do pevnej väznice. No, takže to bola jedna vec. Tam, keď tam bolo, čo sme, aké zbranie mali, aby ste vedeli, že narobili z toho pomaly, že sme chceli urobiť prevrat, jak na Ukrajine pomaly. No, tak na dvore internátu tam robili výkop a našli po odvojni všelijaké, jak sa hovorí, zhrdzavé, tak jak chalani, viete, každý niečo, tak, tak to neboli ani granáty útočné, ale také nejaké, nič nevybuchlo. Tak z toho narobili potom, že sme robili zbranie, aj to, že čo som mal pištol, do toho ani neboli náboje, no chalani, ako každý, nie? Takže len oni chceli našli, že štebáci, že sme chceli ísť do tých bandy Bielej legie, do partizánskej, že chce z vysielačku urobiť, a ja neviem, čo všeli, to obžaloba bola. To. Ja len toľko k tomu uteku som povedal, že asi toľko, že tí ľudia neutekali, že na západ to sme vedeli, že už je zadratované, však tam tam balóny hádzali, tie letáky z Američania a civíli vždycky povedali, čo, jak sa deje. A to kvôli tej ženevskej konferencii, keď sa sme dozvedeli, tak robili tie zbúry, ale zbúry také, že nie, len sa odmietlo jesť. A do roboty chceme, a oni nás nemohli brániť, tak som inči zlého. A může, když mluvíte o jídle, můžete říct, co jste dostávali k jídlu? Jak vás živili? Tam byla norma. Keď 100%, nad 100% dostal 4 knedličky a maso. Keď pod 100%, tak bylo 2 holé knedličky. Podle toho, jako... No a keď niektorí dostávali, keď bol v tej korekcii, treba za blbosť, tak nedostal každý druhý deň len chleba a vodu čiernu, lebo čo, viete, takže... A raňajky to bolo v hrncoch, tak a my sme tomu hovorili, že z dubovej kóry, taká káva jako. A to každý sa len uchytil, lebo nebolo čas na raňajky nejaké, to bol tam v kachni. Potom ešte chcem povedať, že sme mali nejaké jedlo. My sme dostávali určitý diel kapesného takzvaného, lebo my sme si museli kúpiť toaletný papier, všetko, či žiletky na holenie a tak ďalej. To sme dostali kapesné a mali sme tam kantínu, kde sa dalo kúpiť tam, vtedy bola taká čokoláda, ešte po vojne, že tak niečo, každý si niečo dopredu kúpil, sardinky, mimo toho chlieb sme si kupovali tam. Vy ste vedeli, že prídel bol najprv, jeden bochniček pre 4 rokov sme si mohli prikúpiť. Takže to sme mali kapesné, jak sa hovorí, ostatné. No. Takže také sme mali vybavenie na ten útek, že sa ušetrilo. A jak hovorím, no, ja som potom sa vzdialil a to, že som mal protokole, že som tam nebola zamknutá búda u cesty, že by za kolíkan sveter tam bol, v ktorým boli peniaze. A to som len si vymyslel, abych niekoho neutopil, že odkiaľ mám, keď vás bijú, tak približne to len tak povie niekto. Takže to neboli ukradnuté peniaze, ale to boli aj svetero civila, ktorý ho vyhodil, ho vyopercil. Takže, ale ja som to povedal, že som... A jak ste říkal, že teda utíkali za těma rodinama, můžete popsat, jaký jste měli režim styku s příbuznýma, kolikrát za rok jste třeba mohli vidět, nebo... Já jsem byl jediný raz, ale byli tam tyto, čo uvázali, aj sudkyňa potom povedala, že no hlavná príčina bola, že neviděli příbuzných a tak ďalej, 3-4 roky neviděl děti, aj viacej, a to bylo na 10 minut všetkého, a okno bachar, okienko, to nás vozili dole, neviem koľko kilometrov, vtedy sa vyfasovali nové šaty,
aby to vypadal, musel se oholit, zkontrolovat každý, či vyzerá normálně. Takže to nás dole dovězli. Raz jediný raz jsem byl, za to víte, mama plače. A většina lidí plakali a nič se nemohlo hovorit. Tak a to byla příčina potom, v jaké zime jsme tam byli a ty podmínky, takže preč, preč. Já jsem osobně furt hovoril, že chcem jít preč. Máme několik dotazů tamhle, tady, já to dnes nestíhám sledovat, kdo byl první, jsem nedával pozor. Dobrý večer, pane Tomíku, já bych chtěla zeptat, když vás teda odsoudili, potom utěku, tak co s vámi bylo dál? Předpokládám, že vás zpátky na toho, do toho tábora nevrátili, tak jaký byl váš osud dál? Děkuju. No, to se drží a toho, že kdo vstupí do té rieky dvakrát se nevrátí, tak nikdy už nevrátili tam. Mňa skutočně odsunuli do Leopoldova, vďaka čemu teda ďakujem, že jsem prežil, lebo tam už bylo aspoň teplo, nebylo žiarenie, nebyla silikóza a bol kľud. Nás nebuzerovali tam, i keď som bol na samotke s niekým tam, teda samotka, keď som bol u EŠTB tam sám, na zemi sme v Leopoldove, to bola mlyn Leopoldovská eštebárňa, tam sa muselo takto na holej zemi, teda dve deky ležať a bolo chladno a svetlo svietilo celú noc a ráno po budíčku od 6. do 10. chodit. Len obed bol nejaký a večera a zase večierka a keď človek aby videl ruky a v noci aj kopol do dverí ruky, však mám ruky, to ja musím vedieť, tak to, viete to, aké taký mladý chalan to zažije a tam som bol 3-4 na tej vyšetrovačke, v noci vyšetrovali, to bola poschodová budova, ako väznice sú otvorené, že sú ochozy len. To ste počuli, jak kričia ľudia, psov púšťali. No to bolo, ešte sa diví, že nikto nespáchal samovraždu tam. No napríklad ten veľký partizán, čo bol potom generálom menovaný Brunovský, tomu trhali nechty. A tak ďalej, viete to, kto nezažil, ťažko si viepel sa. No a potom nás dali už na krajzak, to už bol hotel, jak sa už sme boli dvaja, alebo čo, a zase. Predo mnou odtiaľ išiel na Šibenicu, mladý chalan, student. Tak sme tam vždy psi ráno o 5. povešali. To psi už začali kňučať. Takže to boli také momenty. No. Potom už zase po súde, už v Výlave zase sme už robili, ale buď sme viazali od samovazdov tú mrvu doniesli s tými špagátmi, viete, čo odmlaťa. A to sme robili pre súkromníkov. Špagáty z toho viazali zo 4 kusov. Na to ste mali v izbe vlastne slabú. On som sa dostal s generálom Danielovičom, to bol intendant povstania na izbu. Na to som sa ani na vychádzku nedostal. Tak došiel Bachar, povedal, je tu Krajčír. Ja som sa prihlásil, som sa dostal do Krajčírskej. Našťastie tam bol taký Bachar, čo bol aj za slovenského štátu Bacharov. Tak to už bol taký. A bol tam zavrený od nás Krajčír, ten hovorí, dajte mi ho, tak som sa učil navliekať, jak sa hovorí, niť a tam som začal Krajčírsku, len tam im nebolo zle, zase musel ísť na Chmovsko. A tak, jak hovorím, vďaka tomu v Leopoldove som bol až do 60. Na amnestiu som bol vyňatý, nepolepšiteľný zločinec. Ešte to my, ako utekári, sme boli nazadu tri pásy olejovou farbou a na lampa si označili všade, keď som tu došel na Pankrát, takisto. No ale oni už v tej dobe už sa dávali, lebo keď o nich sa hovorilo, že po Československu, že sú tu politickí väzni, oni nepriznávali, oni hovorí, že sú tu pracovné tábory pre výchovné. No a potom už sa zmekčilo, inak za útek z Uránu, to bola velezrada a špionáž, keby sa pokúšal na západ. Tam boli sami Rusi zo začiatku, potom už sa to menilo, už to prechádzalo. Máme další dotaz. No, pane Tomík, já bych si chtěl zeptat jenom takhle krátce. Jak se vám potom po tom propuštění z toho komunistického lágru dařilo v občanském životě? No, tak já jsem mal 10 rokov občanských práv z prvého soudu a z tohoto 13 rokov, to znamená do 73. jsem byl pozbavený občanských čestných práv. Nemal som právo voliť.
nemal jsem právo jít na vojnu, čo jsem išel, až keď jsme mali už děti. Potom nemal jsem právo na prácu. A to bol, som chcel doštudovať, lebo mňa pred maturou zavreli, už som mal maturete, chcel som doštudovať, tam mi povedali, až po navrátení občanských práv, že mám právo na študovanie, no a že musím začať od začiatku, tie roky mi nepočítali. A tak som žil, no našťastie, že som na jej manželka, že som nebál asi ma zobrať, žijeme do dneska 53 rokov. Viete, ona bola učiteľka, ja som nebola, ty dojdeš o miesto. Aby ste vedeli, ja som zo Skalice pochádzam, to je pri Hodonine, na Slovensku, ale to je Strážnice, však, no, Medomanský pochádzal z Hodonina, Masaryk pochádzal z Kopčan, že od nás tam Masaryk, Tomáš Gary. No, takže odtiaľ pochádzam. Keď som sa vrátil, tam jeden už robil, čo išiel na mestiu v betonárke. Tak som išiel tam, áno, máme voľné miesto. Keď sa dozvedeli, kto som, tak sa bál riaditeľ, že bude mať dvoch väzňov. Tak povedal, že je obsadený. Išiel som do presnej mechaniky, to boli guličkové loziska. Súdruh, ktorý býval blízo nás, mi odpísal, že toho času berie len inžinierov z päťročnej linijnou praxou a vedel, že som išiel z väzenia. Potom, že do Smaltovne ma zoberil tam kamarát robiť, lebo ľudia sa s vami báli, spolužiaci sa mi vyhýbali. To bola taká doba, viete, s nikým som nemal právo ani hovoriť. Tak som išiel, že musím ísť, Smaltovňa to je rizikové pracovisko, tam sa strieka ten kremík, lebo čo. Tak do Bratislavy na bronchoskopiu a zistili mi, že som vyšiel s tuberkulózou. Tak koniec, nemôžem. Takže v Skalici som nedostal. Tak som išiel do Bratislavy, no našťastie tam bol podnik, v ktorom už robilo 6 týchto vrhelov, sa nebali zobrať. Tam boli tzv. Súdrovia, čo zakladali stranu, ktorí chceli ako robotníkom pomôcť. Boli to ľudia veriaci napríklad, tak taký ma prijímal. A on hovorí, ja tu mám chlapcov, oni sú ako spoľahliví, zavolali jedno, či ma pozná z Leopoldova. A že ja som nevedel, kto je to. A ono, bereme ho, tak som bol 6. O mesiac už bolo v Rudnom práve, že strojane potravinárskeho priemyslu, my sme mohli hrať si kráľovom riaditeľstvo, že útočište vyvrhelo, tak zase, ale nebali sa, tak nás, chvala Bohu, 15 rokov som tam robil a potom som prešiel do Idrostu, tam som dokončil. No, možná nevím, kdo byl dřív, já to bohužel nestihám sledovat, pardon. Tak děkuju, tak jestli můžu já. Dobrý večer. Pane Tomíku, já chci poděkovat za to, že jste sem vážil cestu a že se s náma dělíte o tyhle vzpomínky, byť takhle zkratkovitě. Moje jméno je Bouška, zastupuju dobrovolnický spolek Političtí vězni CZ, který se mimo jiné snaží zrekonstruovat paměť právě bývalých jáchymovských táborů. A mám, jestli můžu, dva dotazy, jeden je takovou spíš pozvánkou, jestli byste na to měl sílu a chuť, tak bych vás moc rádi chtěli požádat o to, jestli byste s námi někdy nenatočil nějakou konkrétnější vzpomínku právě třeba na Nikolaj. Já tam mám spoustu dotazů, ale nechci tady tím vodopádem dotazů nudit obecenstvo na všechny možné detaily, které se týkají Nikolaj, moc by nás to zajímalo. To je první otázka, jestli byste na to měl chuť a sílu. A druhá otázka je už přímo zacílená k tomu útěku. Vy jste zmínil, že jste paradoxně nechtěl z toho tábora utéct kvůli tomu, abyste mohl utéct do zahraničí, ale na protest proti těm podmínkám, které na táborech panovaly. Chci se zeptat, když jste potom prodělal všechno to, co následovalo, ať to bylo vaše odsouzení, předtím vaše postřelení, litoval jste někdy toho svého rozhodnutí, že jste se z Nikolaje rozhodl utéct? Nie, nelutoval jsem a najmä, keď ti moji kamarádi, že si na rakovinu většinou už nežije nikdo. Já jsem jediný z tohoto, jsem jediný, čo žijem z tej tzv. Protištátné skupiny. Teraz s tými, čo jsem bol zatvorený, no dostala jsem hladal, to jsem len tak podotknout a nikde, lebo mě dali z Brna a
ten, čo knihu vydával, ten Lobas, on odo mňa žiada rozsudky, on nevedel o tom. On tam bol pri tom úteku, keď ten útek bol. A on potom hľadal cez ústredia, mňa oslovili, tak som mu dal podklady, len šial už aj on. No a tento jediný, čo som nemal informáciu, dostal, že či žije. Tak som išiel dať pošty pre teba, neviem, poznať, až vy ste v Čechách mali. No a oni mi odpovedali, že žiaľ nikto, ale že dajú výzvu. Tak dali výzvu a starosta alebo primátor z toho Hlinska povedal, že oni nežijú už tam, ale manželka žije v Liberci. No tak ju pozvali ako na to stretnutie, lenže ona nedošla, lebo opatrovala matku, tak mi ju natočili a cez... No a už bol 17 rokov, tak jsem zjistil, že už. Já jenom k tomu bych ještě dodal, že já jsem taky právě zkoušel ještě někoho hledat. A před rokem ještě byl naživu ten, myslím, že Jan Kupčov, ale už byl teda jako ve velmi špatném zdravotním stavu, takže vlastně nebylo možné s ním mluvit. Já jsem už byl v kontaktu jenom s jeho synem. A teď jsem je scháněl, jestli by nechtěli přijít, aspoň ten signál, bohužel už jako ten telefon mi nezvedli, tak nevím, co se stalo, ale takže nemám zprávu, ale pravděpodobně už pan Kupčov bude taky možná mrtvej a je ještě, že je ten pan Hrdina, ale ten teda odmít přijít, tak jinak žádný další zprávy o nich teda nemáme. Nedá se to vlastně zjistit, no, je to velice komplikovaný, že jsou přestěhovaný, je to prostě 60 let, takže to je dost složitý. No tady byl ještě nějaký dotaz. Toto ještě chcou tomuto panovi. Prosím vás, mi zajtra Slovenská televízia přišla sem a oni ma chcú odvést na ten Nikolaj, kde, lebo já vím, kde to je asi. No, lebo tam byla ta horáreň, ktorý odkiaľ pozbírali tých horárov, zatkli, mám ich napísaných, ano, ktorí, a už sa neohlásili, jako asi nežijú. A jediný Gustav Bubník žije a že sa stretneme zajtra, ktorý už nevidí, tak by som, to je ten národného mústva. S ním v kontaktu. No, takže s tým a hovorím s Vaškom Roziňákom, to som bol veľmi dobrý, však aj no, Otruba Zdenek, on už odišiel tiež, v tom roku boli tri úteky, Zdena Otruba, on so mnou robil, ušiel pod lanom a potom ho chytili, ale je v Kanade, ten, ja neviem, ako sa to volá, ten krajanský spolok, lebo som ho počúval hlase v Ameriky. Ten utiekol, ale ho chytili za týždeň na 68, potom utiekli ešte dvaja, tí chytili, ale o tých nemáme správu. Takže čo všetko mám, už viem, že žijem ja, lebo ten, jak hovorí pán ten Kupčov, som písal im, keď som sa dozvedel, lebo my sme nevedeli, kto odkiaľ, až som dostal teraz v 93. rehabilitačné, tak som zistil, kedy sa kto narodil a kde býval vtedy, pred zatknutím. Tak som sa obracal aj na konfederáciu, ja som tu bol aj na prvom sneme v Prahe, sme mali u Júda Furčíka, ešte vtedy nás bolo tisíce. Nás bolo celkové na Slovensku rehabilitovaných 77 tisíc. Sa hovorí, že okolo 250-300, celkové tam uvádza, mám takú evidenciu, čo vydalo Vierny, Zústaneme český časopis, kde je okolo 400 tisíc postihnutých ľudí. No, veľa bolo postrieľaných aj na hraniciach, múčených pri vyšetrovaní. Tak to vám chcem povedať, že zajtra ideme na to Jachymovsko a neviem, tu je niekto z toho štábu Slovenskej televízie, tak sa môžete, čo natočíme, či sa nám podarí niečo. A čo budete potrat, tak se potom dohovoríme. Dobře. My jsme když tak s panem Tomíkem natočili asi 3hodinový rozhovor loni, tak a ten je v Ústru veřejně dostupný, takže zatím to není jakoby online, ale když si o to požádáte, tak my vám to vydáme, ale je to zadarmo, stačí prostě se na nás obrátit a není problém, on to prostě vypálíme na CDčko a může vám to poslat. No a chcem poděkovat manželce a máme dvou synov a 4 vnúčky má jeden a ešte syn má tiež jedného. Žiaľ, máme postihnuté, jeden má mozgovú obrnu, 22-23 ročný a jedna je dávnik. Niekto hovorí, že mohli to byť následky aj toho, ale to dneska je moderné choroby.
No, on nás trošku tlačí čas, protože pan Tomík je objednaný ještě do České televize. Tak já ještě, jestli máte někdo nějaký dotazy, můžeme tak 4 hodinky nebo 20 minut mu věnovat. No tamhle paní v druhé řadě, nebo no, ukázal jsem tak nějaké zřetelně. Já bych měla dotaz ještě k tomu pobytu. Vlastně v tom lákru můj dědeček byl taky politickým vězněm, byl vězněm v Reachimově. A on často vzpomínal i na ty dobré věci, jak vlastně si získal skvělé přátelé, jak jste si po večerech vyprávěli, jak vlastně bylo i to dobré, na co potom ve stáří vzpomínal. Máte i vy takovéhle dobré vzpomínky, nebo získal jste tam přátelé, které vám potom zůstaly i po tom, co jste opustil ten tábor? No, môžem povedať, že veľa známych a veľa dobrých kamarádov. Napríklad, viete čo, ja som jazdil ako revizný, ja som si urobil také samostatný, súkromne štúdium, ja som strojár, ale na elektriku som presedlal, bol som revizný technik. A my sme mali v celej republike ako strojár nepotrebnárskeho priemyslu, to boli cukrové liehovary a tak ďalej. Tak som chodil dojdeť do Plzňa a tam, čo som s ním robil? On tam bol majster pri výstave, dojdem do obeda tam, tak z týchto kamarátov, to bolo také priateľstvo na život a na smrť, lebo v núdzi poznáš priateľa. No, asi toľko. Pozrite, poučenie, niektorí sa tam mali chuť aj učili reči, keď bolo voľno, ale to voľno, nech si niekto nepredstaví, že bolo a nesmelo sa z baráku do baráku chodiť. Napríklad Gusto Bubník býval v Trojke, Roziňach sme boli rozházaní a to sa, síce bola latrina, kde sa chodilo spoločne tá jedna doska a tak ďalej, ale inak v našich tezas každý mal úkoly, čo musí urobiť, tam boli postupy. Viete, tam Dulný zase, ja napríklad, keď som jazdiel, to mi nahlásili toľko vozov tam dodať, viete, na tie diely. Teraz som rúdu zvážal a to vám chcem povedať, jak mi bolo ľúto, keď mi ukázal ten Dulný, že toto je striebro, 3 cm žila, to išlo na hluš, do hlušiny, všetko striebro, alebo rôzne tieto, takže tam sa ťažila rudenka. Až už keď to prestalo byť rentabilné, tak už pomaly odstavovali a ešte to som chcel povedať, že niekto sa mal opýtať, či ten útek mal význam. Tak ja som to nevedel, ale ten Klobás potom, on tam bol, neho vyšetroval, jak to, že keď mal na baráku službu, že nevedel. No on napísal o tom, že keď sme odišli, hneď ešte došiel tam nový veliteľ, čo bol v koncentráku. A nepotrestal inokedy sa trestal plošne celý tábor. Vôbec nie. Hned dostali ešte v tom listopade dostali zimáky. On to pripomína, že jak zbor Židov chodili nejaké dlhé kabáty, dali zimáky. Mohlo sa kúriť celú noc, mohlo sa drevo nosiť. Návštevy boli čas. Nebola buzerácia, lebo keď zistili, že ano, to, čo to zapríčinilo, a mne vyšetrovateľ povedal, že viete, že vy ste urobili svetový rekord za prvé, že ste, niečo som preskočil, 2,5 metrové, či čo. Vy ste, keby sme zaplatili tých 750 nábojov, čo bolo vystrelených, a viete, to bola armáda, koľko, máte to koľko kilometrov? Niekoľvek, bolo 1000 ľudí a byli všichni ozbrojení, tak každý už kolo nás. Samopaly, pušek 500, to bolo tak ozbrojená armáda, my sme sa nemali dostať nikto, aby sme informovali, jak sa tam žije. Lebo to nikto nevedeli. Tak jak z toho osviečivu utiekal ten Vrba a Vecler, ktorí informovali, čo sa tam deje, lebo nikto nevedel, čo sa osvieči. No a oni ani neverili Židia v Žiline, keď tam došli, že to je možné. A varovali, lebo on vedel nemecky ten Vrba a že chcú vyvieť 400 tisíc. Ještě báci, že uheráku. Vás nechci přerušovat, ale už se dostáváme úplně jinam. Jenom tam ještě byl dotaz z druhé řady, jestli může. Děkuji, tak především taky jsem vám chtěla poděkovat vůbec za to, že jste přišel na to vaše svědectví a celý ten život, protože se to vážím. A já jsem, když ještě žil pan Jiří Mareš, tak on vzpomínal,
Já myslím, že na tuto situaci Ala říkal, že v té době, jak vás prostě chytili ty utěkáře, takže dali na nějaký apelplac a že kolem museli pochodovat lidi, aby ty vězňové, aby to byl jako odstrašující případ. Takže já nevím, jestli ta situace byla přímo tady po tom útěku. Ne, ne, ne. No, ne, to je zřejmě, to je zřejmě jiný úkol z 12, kde to byl nejznámější asi Kuka, který to přežil. Myslím, že z 12 lidí se, no, tři to přežili, myslím, že 7 jich zastřelili, teď abych neříkal ty čísla, a 2/3 těch byly zastřeleni na tom útěku a 3 to myslím přežili. A oni tam potom přivezli na ten lágr a oni tam museli před nimi ty vězni chodit. Tak tohle, já myslím, že to je rok 51, jestli si to dobře pamatuju, tenhle ten útěk toho Kukala. Takže to je, ale ono těch případů bylo víc, tak ono se to pak v těch vzpomínkách jako splývá, že lidi si těžko potom už, ono je to tak dávno, že se ty vzpomínky trošku prolínají. Ale je to, tohle není ten případ, protože tam vlastně nikoho nezabili a nepřivezli je zpátky na ten tábor už vůbec. No, doplním. Tak na té 12 jich ušlo, myslím, 11 nebo 12, 5 jich hned zastřelili, ty ještě některý utěkli, jedného na drotu, zase jeden tuším sám spacha. No jich, jak to Klobas opisuje, on, že jich hodili nahromadu, oni museli chodit a mali si odplut. No a boli od krvi a jeden kňaz se nemohl na to pozerat, tak ho protestoval, tak hodili na tě mrtvory a museli tam chodit okolo těch mrtvých pjatích. Tak to opisuje on. Takže větě, no, já hovorím jedno, že někdy si tak povím, Židom ostali ti koncentráky, aby výstraha byla. Cudrovia zamaskovali všetko, už aj se zabúda, čo nevidíš, to tě nebolí. A už aj ľudí, a keď tým niektorému poviete, tak vám neverí. Keď sudkyni, ktorá je známa, pomalý rodina, hovorí, to není možné, aby vám advokáta nedali, aby vám nedali obžalobu, aby vám nedali rozsudok až po 40 rokoch. No, tak len to som taký dodatok, že malo to význam, že sme pomohli ešte tým ďalším aspoň prežiť nejaký čas na tom Jachymovsku, že mali zimáky, teplo. A dostali aj návštěvy, aj balíčky na Vianoce ještě dostali. Já jsem tamhle viděl ještě vzadu nějaký dotaz, tak předposlední, jestli pak někdo ještě, já už to musíme ukončit. Tamhle někdo se hlásil, tak už si to rozmyslel. Tak jestli máte teda, tadyhle teda ještě poslední dotaz v první řadě. Děkuji. Já bych se ještě zeptal k těm bachařům na Nikoleji. Byli tam nějací řadoví bachaři, kteří se k vám třeba chovali, dejme tomu, nějak trochu lépe, nebo nějak sem tam vám pomohli, nebo sem tam něco? Děkuju. No, tak vám povím jeden kulturní sauber, že on hovorí, že hnusáci, každého slova hnusáku. Keď Stalin zomrel, došel, chodil po těch izbách a hovorí, ty máš radost, že nám Stalin zomrel, do díry. Keď ste sa usmievali, mali ste radosť, keď ste bol vážny, ste naloupali, než vlastne viete. Našli sa jeden napríklad v tom 54. bol osvetový, jak sa hovorí, že on aj kontroloval dopisy. Čo sme boli prekvapení, naraz vybral, že piatich s ním zobral samopal a išli sme do lesa, vedľa lágru. Stromky každý na jeden barák, že si môžeme strome kurezať. A ja hovorím, ale nepokúšte sa útek tu teraz, že sme v lese. No ale on povesil ešte samopad a urezal si sám. To bol, viete čo, zvláštny človek, ale toho tam nebol. Tak sme mali prvýkrát na tom, lenže čo, stromek bol, naraz došli bachare, vyhnali nás na nástupiče a filcung, rozhádzali na všetko, na izbu, takže jeden, ale ja, tí, čo nás vodili, tí nemali s nami nič, len strážili. No keď sa išlo v tom autobuse, jak sa hovorí, na tú šlachtu, to po boku išli psi, a samopalníci predu štyria, vzadu štyria, tak sa chodilo, že samopalníci a psi. Takže inak to samotné bolo to ponižovanie, všade ste, viete, cítili a aj tí bachari, jak sa chovali. A ešte vám poviem jeden zázrak.
keď som vyšiel z Leopoldova, ja som potom som povedal, však podľa zákona skúsim polovičku trestu, keď som mal 9 rokov, tak som podal krajský súd v Bratislave, došiel do Leopoldova a prvé, čo boli, sa ma pýtali, či chcem ísť domov. No, to bolo po amnestie, že to bolo v máji, v kvetnu bola amnestia a ja som v srpnu požiadal presne na ten deň, však hovorím, využijem. Ja som im hovoril, no mal som ísť včera, či verím Boha. Ale to som nečakal. Hovorím, každý, keď musím niečo veriť, mi v stranu, lebo v Lenina, ja Boha verím, no. Tak som bol, prečo som nepodpísal socialistické záväzky? Hovorím, viete čo, raz som omylom súdruha, oslovil súdruha, policajta mi povedal, takú vrazi, že ja nemám papulu na to, abych také čestné slovo zobral do huby, nikdy v živi. Tak som povedal, to som mal podpisovať. A len ešte moment, keď som bol prepúšťaný, hned ma prepustili, teda náčelník bol v Prahe sa spovedať u ministra, bol zástupca. A on hovorí, nesmie byť prepustený, súdruh náčelník si neprejonej, nebol lepšiteľný. A ten predseda, lebo čo to bol súdu, hovorí, a za čo ho nemôže? Že on nevie, že bol trestaný, za čo nič. A tak som povedal, ja som jedinýkrát bol v díre, že som dal čapicu dole, prešiel som okolo 5 policajtov a oni povedali, že som mal pred každým smeknúť. A ja som povedal, keď ide vojak, ten salutuje, prejde. No za to som dostal, reku, to je jediný trest. No on hovorí, keď ste ho za 9 rokov neprevychovali, ja navrhujem a trvám na prepustení, môže zabudnúť, alebo by zanebral. Tak som išiel večer, ma prepúšťali z Leopoldova. Si predstavte, pod ránom, kto ste boli v Leopoldove, asi neviete, to bola pevnosť. Tak stáli bachary, aj 5, lebo 6. A ma odprosovali, že až mi ublížili, to som si myslel, že sa mi sníva, že ja bych im odpustil, reko chlapci, vy ste tu neboli, keď tu bola ešte bána. Raz už tam bol len ako také. No a išiel som, lebo som vedel, že brat má robiť Piešťanok, to je pár kilometrov. Požičali mi 400 korún, oblek, boty, lebo som nemal nič. No tak ma pustili von a teraz sa pýtam bacharov, kde je nádraže, že takto, takto. Došiel som na nádraže, my sme ceny nepoznali, lebo my sme išli za inej meny a už bola za syna mena. Dojdem na nádraži a pýtam si listok do Piešťan. A to stalo korunu 80. A ona mi hovorí, to nemáte drobné, no nemám. No tak som potom sa rozčuloval, išiel som, že prespím hotel, išiel som do hotela Lipa v Piešťanoch, lebo že kam pôjdem v noci hľadať brata. No tak sedím v tom hoteli v recepcii a poviem, prosím, ja tu mám to kus papiera, bolo, že ma prepúšťajú do 14 dní občas. A ten recepčný hovorí, sedíte si tam, ja sa pozriem nejakú lacnejšiu izbu. No tak sedím 10 minút, naraz sa rozletia dvere, traja samopalníci, dák zemi, ruky hore. A čo, reku, teraz ma prepustia, to je uvítanie. A vy idete, no však som mu dal. A oni, že ty blbče však, že vy ste mi po jednej podozrivú osobu mám hlásiť, tak ona hlási, že je posol podozrivá osoba. To som mal privítanie, hneď som bol na zemi. Takže... Tak my vám děkujeme moc, že jste přišli, že jste se ptali a teď bych teda rád poděkoval panu Tomíkovi, že dorazil z Bratislavy. Srdečne poďakoval, že ste tratili a ešte, aby sa zachovala niečo, lebo súdruhovia, oni nepripustia, že boli koncentráky, oni nepripustia a ešte dneska, však ostalo tam väčšinou, všade hore sú sami bolševici, väčšinou. Som sa pýtal redaktora, my máme pamätník v Bratislave, tam vždycky 17. prezidenti mali chodiť, prvý došiel Kováč, keď sa dozvedel, že je to protikomunistické odboj, viac nedošiel, poslal tam hokejistu,
jako co bylo u něho na druhý krát, Paul Schuster, byl prezident, došel tam a pýtal se i vypatriáno. No a hovorím, pozíte, pan prezident, tu je 6 televizí, stavme se, že v televizi nebude ani šok. Skuter, a on hovorí, dobré, o liter Drienkovice, já hovorím, 5 litrov slivovice. Skutočne nebolo nič, dodneska mi ten Schuster je držen, ale ani nezverejnia, hovorím, redaktori hovoria, že oni reku, nesmiete, lebo vám zakazu, nie, naši chlebodárci hovorí, nemáme písať o tomto. A naraz Schuster, to není pravda, jeden redaktor, pán prezident, presne je to pravda, čo hovorí pán Tomík, nemáme o tom písať. Tak to je skvělá připomínka, tady v tom časopise je popsaný ten útěk a tamhle si ho, když tak můžete zadarmo vzít, než teda zmize, je jich tam asi málo, tak snad tam nebude rvačka. Tak jo, tak my děkujeme a pan Tomík bohužel už musí opravdu to skončit, protože za chvilku odjíždí do televize, takže ještě jednou moc děkujeme a dobrou noc.